A je kapesníky? To byl můj nápad. Kapesníky. Prolít. Kapesníky. Já to točím. Hele. Jak na stranu, až se sem vejde, prosím vás. Ale dál tak to Prosím vás, se se jich hlasuje, ale nejdeme si které tady holky. Tam. Mám takový super tady. To máš pěkně, viď? Budem! Purako! Padlo to! Padlo to! Jak jsi to natočil? Já mám telefon tady. Nesmí spadnout. Jo, posledně jděte na stranu, šoupejte se. Pomalu se šoupejte. Zvládáme každou překážku s radostí a s úsměvem. Mirčo, s úsměvem. Vy jste pro holky někdo. Každý chlap veme nějakou děvku, podívejte se, jsou hubený a sluncové. No, já náhodou s nima spadnu a co? Sedu na to. Ven, Jeho Janče, ten mobil, jo, David, prosím. Tam jsem nosletěl. Páťa taky jsem nosletěl. No co? Dívejte se. Plavou nám vody. Davide, kde jsi? Tak tam to mobila. Ne, díra, to je fakt super, ale. Jsi to přesu lásku, ne? Ty Magore. Hej, Patriku, Páťo, Zemírku. Vasí bere. Já zádám mu neskákej. A mě nikdo nefotil. Já jsem to nahrával pozdě, ty tam asi nejsi. Dobrý. Jsem tady, Dobrý, výborně, kluci, šikovný. Říká, jak jsem nese. Pomož mi, Tato překážka nám zatím to trvá 4 minuty. Všichni si už obouvají otírají nohy a kdo je má ocenit stezkou. Tak mi jde. Konec našeho videa to už zvládnou, my tomu věříme. Nebo třeba spadnou, tak se budeme ještě natáčet. Hele, jestli ty, že si začneme blbě. Tak, obliknout boty a pomalu už jdeme po té stezce, běžte. Obliknout boty, to si to. Já půjdu. My vám dáme tamhle nahoře to, z kapelíly, tam si to osušíte, dáte si sídlo. Takže můžeme to. Jste hodný. To natáčí. Jo, tebe tam teď mám celou. Já jdu bez boju. To nenatáčej, tady ty věci. Tam zahučila myšky. Ne? Já jsem tak namočil boty, jo, Jano. Co to nevíš? Ale páči hlavně. Zpátky, vole. Ještě ve středu to půjde. Ale to má být 31 stupňů, takže to už bude pohoda. Tak pojďte tudy nahoru, my počkáme tam, jo? Poslouchejte, tudy nahoru, počkáme tam na vás.
Tam asi. Já taky to